OK, takže je čas. Je čas mluvit o seriálu Zámek a klíč, který teda Netflix vydal. Myslím, že plus minus týden zpátky. Dneska jsem ho teda měl tu čest dokoukat. A musím říct, kdyby nebylo vás, diváci, třeba nějakých 200 nebo 300, to já nevím, který se podívá na tyto recenze, tak upřímně řeknu, kurva, abych to ani z nudy jako nedokoukal. Fakt ne. Prostě tady vám řeknu svoji krátkou, stručnou hate recenzi a rovnou na začátek řeknu, nebudu tady říkat nějaký velký spoilery. Pokusím se tomu vyhnout. A rozhodně třeba řeknu své hodnocení hned na začátku, jo? Abych vás třeba když tak neotravoval zbytečně dlouho. Pokud jste četli všech 6 knížek Zámek a klíč toho komiksu, tak absolutně nemá smysl vůbec koukat na ten seriál. Je to skoro až odpad. Pokud jste ale nečetli ty komiksy, tak si myslím, že by vás to teoreticky jako mohlo zajímat, že to má zajímavý nápady. Řeknete si, o, to by si mi mohlo líbit jako, tady jako fakt ty klíče a hledání a ty hlavní postavy a ten záporák, to je zajímavý. Ale opravdu já, pokud jsem četl komiks, tak tady ten seriál mě nemá čím překvapit. Vůbec. Hlavně když jsem si tak říkal úplně, hele, já si během toho sledování asi dvakrát usnul, koukám furt na mobil, šel jsem na záchod a upřímně vojní jsem nepřišel, když jsem to potom přetočil zpátky. Tady to je vlastně 10 hodin úplně skoro zbytečného vycpaného materiálu, úplně, který by se dal narvat. Ideálně podle mě třeba do 3 filmů. Kdybych já osobně třeba nejradši třeba udělal první film, který obsáhne třeba první a druhou knihu. Druhý film, který se zaměří na třetí a čtvrtou knihu. A konečně finální třetí díl, který vlastně zadaptuje pátou a šestou knihu. Jo. Takže jenom tak ve zkratce, o co teda jde, jo. Rodina Zámkových se přestěhujou na Klíčov, což je nějaký barák, ve kterém vyrůstal jejich otec. Jejich otce zabil nějaký mamrt ze školy. Což taky takový problém, protože my teď furt zjišťujeme, proč byl zabitej, nebo co se vlastně stalo přes nějaký flashbacky, který vždycky vidíme třeba na pár vteřin. Když si říkám, nebylo by jednodušší to udělat jako z toho komiksu hned asi na prvních 3 stránkách, aby jsme měli jasno, proč se to stalo, nebo jak. No, rovnou řeknu, nemám teď sepsaný nějaký scénář, nebo nemám to nějak vyloženě sformulovaný, jo, v hlavě. Samozřejmě to, že budu tady blejt svoje názory. Já jsem hodně zklamaný. Hodně zklamaný, protože Zámek a klíč je kurevsky dobrá série komiksová, která se u mě zařadila, mrk mrk, to ne, na pátém místě mých nejoblíbenějších komiksových sérií nebo komiksů obecně. A pátý místo je kurevsky vysoký místo. Ale seriál, to bych nenarval ani do svý třicítky. A já nevím proč, protože tady máte tak dobrý návod, jak to udělat. A možná si nedostanu, říkám, hele, nebylo by fakt jednodušší udělat na mé adaptaci skoro stránku po stránce, jako to třeba udělalo Sin City. Ano, vím, že Sin City za to dostal nějaký hit, že to nebylo originální, ale pro ty, kdo nečetli třeba Sin City komiks, jako třeba já dřív, tak si ten film musel samozřejmě líbit. V tomto případě si myslím, že by se hodně lidem i líbil seriál. Ale nevím, proč Netflix to udělal tak divně dětinský, jako když se na to koukala moje přítelkyně, tak říkala, no já nevím, to vypadá jako nějaký takový debilní Harry Potter, no. A já jsem vůbec na něco myslel, říkám, no jo, no. Je to vlastně nějak takový lacinější Harry Potter, kdy vlastně se furt řeší jenom vztahy, které nejsou ani moc jako teda zrovna zajímavý. V komiksu mě to teda hrozně bavilo víc, jo. Třeba řeknu třeba, hlavní postava prvních teoreticky dvou knih
je nejmenší syn zámkové boudy. Já nevím, kolik mu může být třeba 5 nebo 6, tady jsem se dal mu třeba 9. Má bráchu Tylera a Kinsley, nebo Kinsley, na tady jak se to vyslovuje. A já mám za to, že ten starší brácha a ségra se o těch klíčích nebo o té kouzelné moci dozví až třeba někdy ve třetí knize, nejsem super jistý, četl jsem to zase tak velký zpátky, jo. Ale tady je všechno odhalený hned v prvním díle, když jsem si řekl, proč je to tak zbytečně úspěšný, jako teď můžu úplně v klidu jako budovat, víš co, napětí něco, ne. Tady třeba hned v prvním díle zjistíte, kdo je záporák, což se mi třeba líbilo na první knize, že jste to zjistili třeba někdy po půlce, když si říkáte, no možná jako by teoreticky ta postava mohla být zajímavá, dobrá, ne, ok, tyvo, ale je to zajímavě pojatý, ne. Tady většinou je všechno zpřázený, urychlený a zbytečně strašně moc naramcený úplně do pár dílů, kdy potom koukáte jenom na zbytečnou votu, kdy se fakt nic jako neděje. A já si úplně říkám, hele, opravdu nešlo třeba udělat tady to jako miniserie, která bude mít prostě začátek, prostředek a konec, kdy to fakt skončí tím 10. dílem. Tady vlastně 10. díl skončil tak strašně otevřeně, kdy musím říct, jako úplně na celý tý první sérii 10. dílný mě zaujal asi díl číslo 7, který byl asi nejvěrnější právě tomu z knihy, což je smutný. A jeden takový malej zvrat ve finále 10. dílu, kdy musím říct, to není špatný, uvidíme kam to povede, ale já si teď úplně tak říkám, když skoro vypláceli ten nejlepší materiál do první série, co sakra bude ve druhý, nebo plánuje se na Netflix, že z toho třeba udělat nějakou sérii jako třeba Stranger Things, kterou mít ještě třetí a čtvrtou sérii, nebo takhle, si myslím, že není úplně dobrý nápad, jako, myslím si, že úplně v klidu během 10 dílů, nebo spíš teoreticky 10 dalších hodin, dokážete ten příběh hezky uzavřít, jo. Tady třeba mě třeba mrzí i třeba takový fakt, když jsem na to koukal dneska. Když se tam třeba stane nějaká scéna v komiksu, kde vidíte takovou úplně krásnou, obrovskou akční scénu, ale tady v seriálu je to jenom pojatý, takže to prostě vypráví jedna osoba jenom stalo se to takhle a takhle, no. A já vám to možná ukážu jako ve svých vzpomínkách. Já říkám, jo, uvidím tu akční scénu. Ne, ta akční scéna byla jenom, že jeden týpek tam zmlátil druhého kladivem, to je celý. Samozřejmě tady nějak nechci prozrazovat ty spoilery, což mě fakt jako sere, protože bych mi radši vám řekl, o co tam přesně jde všechno, jo, ale nemám asi moc cenu jako to ukázat, protože asi jste pochopili z tady to, co vám teď vyprávím, že jsem hodně zklamaný tím, co jsme dostali, jo. Protože tady to už bylo třetí pokus o zadaptování a já si myslím, že další už nedostaneme. Ale kdybych měl říct nějaký pozitiva k tomu seriálu, tak vizuálně je hezky natočený. Líbí se mi tam strašně moc ta kamera, když se tam většinou takhle otáčí nebo sleduje někoho takhle divně ze zhora. Pak třeba musím říct, ten barák, ten klíčov, vizuálně je taky hezky udělaný. I ty hlavní postavy byly dobře obsazený, jsou dobře zahraný. Ale to, co hrajou, jsou většinou hovadiny, protože hrajou vyloženě blbce, kdy oni vůbec neví, co si mají třeba počít. A já jsem si říkal, proč třeba jako nevezmeš to, co si našla předtím a nepoužiješ to přesně takhle a takhle. Problém vyřešený. Ne, to nikoho nenapadlo. Tady většinou třeba ty klíče nikdo nepoužívá jako nějak moc třeba logicky, protože většinou se klíče použije úplně na totální hovadiny. Vy jenom si vidíte, co ten klíč dělá a pak už se skoro vůbec nepoužije. I když ty postavy ho mají ve svém držení, dokud oni třeba teoreticky nepřijdou, že jo? Pak taky musím říct, že hlavní záporák byl řekl bych hezky obsazený a měl velký potenciál, ale nebyl v seriálu tak moc, jak bych třeba já očekával. Nebo třeba byl a nikdo o tom ani nevěděl, jo? To je taky docela zajímavý. Ale jako myslím si, jako, že až bude ta druhá série, tak by jako tvůrci se s tím mohli trošku zamakat na tom příběhu, aby to bylo trošku napínavější, protože tady většinou jenom slyšíte pro mě nějaký bla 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 bla, ale proč jako bla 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 bla. Nějaká akční scéna se děje? Wow, to si musím podívat. Ne, akční scéna je třeba za 10 vteřin nebo za minutu hotová, jo. Takže musím říct, jako, že to nejakčnější, co asi dostanete v celém seriálu, je finále, který taky není až tak moc akční, jak bych čekal, jo. Tady v knihách se furt děje, tyba, já si mě tak zamyslím, tak je to moje, jak bych vám vložil vnucovat ty knížky, jo. Musím říct, ty knížky, je opravdu 6, jo. Ty knížky jsou kurevsky dobrý, jako fakt moc, jo. Takže vám říkám, pokud máte nějaký knihkupectví poblíž, jděte si koupit aspoň první knihu, vyzkoušejte ji.
I já jsem dal svojí přítelkyni tu knížku a říkal, hele, přečti tu první knížku a nemysli na to, že vlastně už většinu věcí víš právě z toho seriálu. Podívej se na to prostě čerstvýma očima. Samozřejmě moje přítelkyně si to přečetla během půl hodiny, což nechápu, jak to někdo může přečíst během půl hodiny, mi to trvalo tak skoro 2 hodiny, že jsem hltal každý ten obrázek tam. A i ona mi potvrdila, jo, je to hodně lepší, je to hororovější, syrovější, není to rozhodně pro děti. Ale seriál bohužel taky je udělaný jako trošku mainstreamově, aby to třeba připomínalo Stranger Things, kdy jsou sami děti a je to furt sranda a občas tomu jít nějaký horor. Ale rozhodně to není tak dobrý jako Stranger Things první, druhá nebo i třetí série. Což je škoda, no. Takže to jsou nějaký moje trošku negativní nebo hodně negativní dojmy k seriálu Zámek a klíč první série. A teoreticky doufám, že pokud vyjde druhá série, že aspoň něco předvedou zajímavějšího, protože já tomu dám opravdu jenom tak 2 díly, aby mě to přesvědčilo. A jestli po 2 dílech z druhé série jako neuvidím žádný zlepšení, tak prostě na to seru a zabírám. Sorry. Takže já bych seriálu dal zatím takovejch, a to jsem ještě hodně hodnej, jo. Hodně hodnej. 60%, jo. Řekl bych, že 60%, je to strašně těžký, hele, kdybyste to brali vyloženě jako seriál, který jste v životě neviděli a knížku nečetli, tak bych tomu dal třeba 75, ale jako adaptace z komiksu do seriálu bych tomu dal tak 50, takže ono se to nějak tak vyrovná na těch 60%, jo. Takže 60, nebo jak se teda 6 z 10, moje hodnocení. Vy mi teda napište do komentářů, jak se vám teda líbil, pokud jste teda samozřejmě viděli první sérii Zámek a klíč na Netflixu. Jo, jenom třeba ještě podotknu, viděl jsem to jenom v dubbingu, takže nevím, jak je originál. Vůbec nebudu se na to koukal dubbingu, ale překvapilo mě, že je tak brzo už udělaný, takže všechno, mějte se a čau. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.